Minecraft, ale mám nekonečno srdíček. Tak jo lidi, dal jsem si Absorption 999 a podívejte se, kolik toho mám. Tak zkusím třeba skočit z tohohle stromu. Wow, tak jak jste mohli vidět, tak mě to vůbec nic neudělalo. Lidi, podle mě tahle challenge ještě bude těžká, no a můj jediný cíl je zemřít. Lidi, to se není možný, já jsem našel mansion. Lidi, tohle bude nejlehčí challenge na světě. Jenom po mně pojďte. Teďka stačí už jenom čekat. Cože? Furt nic? Lidi, mám nápad. Tak tihle mě určitě zabijou, já to vím. Lidi, to se zdát ze mě děláte srandu, ono mě to vůbec nic neudělalo. What, lidi, co to tady dělá noč? Ty jo, jsem zvědavý, co mě udělá. Ty jo, co mě udělá? Lidi, viděli jste to, ten knockback, co měl, ale naštěstí mě to nic neudělal, teda spíš bohužel. Lidi, tohle se mě už musí zabít, ne? Podívejte se na to. Jestli si myslíte, že mě to zabije, tak dejte odběr teď hned. Lidi, už tady je na mě asi střílí půl hodiny a fakt ještě jsem nezemřel. Takže tahle challenge je nemožná, dejte odběr.